Dneska dám Mika na 25. týr. Jdeme si uvést soutěž o Brawl Pass. Takže, jako první podmínka, musíte mít like na tomhle videjku a odběr se zvonkem na kanál, to je jasný. Potom musíte mít follow na mojem Instagramu a na Instagramu FiFlipSell. Ve videu řeknu kód, který napíšeš do komentáře a k tomu napíšeš tvůj Instagram nebo Discord. Už rychle zabít toho poka! Let's go, je tam! Dvoje už to skoro mám, jsem si to nevšiml, kámo, já jsem tak dobrý, že prostě, že to skoro mám, už nevnímám ty pohárky. Ok, jsem s Edgarem, to já si chill, jakoby docela. Ej, tady beru hnedka bedničku, nebo ten Edgar je nějak zpomalený, to se mi nelíbí. Ok, já jdu radši trošku se stáhnout, protože mi to není úplně na pušování. No ale kámo, s takovouhle situací, to musíme využít, ne, rychle pryč, jdi pryč Edgare, co dělá? Hej, vidíte, co udělal? To není to jí možný, kámo, co to je? Děj, zajeb ho! Nice! Jsi se zajebal někdo jiný, ten Dynamike? Nice, krásně. Hej, kámo, tyka tu dáváme. Nice, Edgar ho zabil. Já tu beru, to je easy. Nice, nice. Zkusím ho zase pushnout. No kámo, prostě actually mi nic prostě neudělá. Víte co, jdu nahoru a tam na někoho stukočím. Kámo, to je strašně free, let's go, kámo, další výhra. Kámo, legit poslední hra, fíjáš srandu ty kokos. To je extrémně hustý. Kámo, tohle video legit točím 2,5 minuty a vy jste z toho možná viděli minutu a půl maximálně tady z tohoto. To je jako extrém. Kámo, já jsem dal Edgara ty kokos. Však co to je? Ne, to jsem trošku pokakal. Nice, kámo, ještě že jsem zdrhl. Ok, nice, beru power. Ne, to se nepovedlo. Nice, nice, ne, v podě. Krása. A nevadí, ne, kamo. Jako mám 8 pavru, takže jen tak mě někdo nezabije, hlavně ten Miko. Ne, kamo. Tak tohle se pokazil docela. Nedělej, zabij tu Piperku, zabij tu, ne, kamo, třetí místo. Hej, kamo, ten Miko se celkem v pohodě pušuje, takže pokud na tomhle videu bude 200 lajků, tak pušnu Mika na 27. rank, což bude můj největší rank. Takže sdílejte, borci. Ty krása, Dynamike je asi v pohodě. Ok, ten Dynamike to dostal, umí, kámo. On napad Edgara jak dís, kámo. Tak já nevím, co k tomu mám říct, já jsem prostě nevím. Asi buď dobrý, anebo tady jsou, kámo, strašně špatní hráči. O, ten můj Dynamike je strašně dobrý. Na Bula, to je asi jako, mi jdu škoule, kámo. Troufnout si na Bula. Ok, dávám, easy pull. Ne, tohoto nechám. Easy. Kámo, ne, actually musím jít ne. Já jsem chcípl, cože? Kámo, já jsem měl jít pryč ze zóny, já jsem to strašně pokazil. Já jsem to strašně čouknul. Hlavně jenom mírky. Na majku. Je to tam, kámo. Ok, to je jasný, že už nevyhrajem, ale je to tam, kámo. Já pušu, jak jsem já díky, že jste se koukali, tohle bylo takové kratší. Slovo, které je, tak je Miko. Do komentáře napište váš Instagram nebo Discord a do závorky Miko. Díky, že jste se koukali a čau.